Dobrý večer, nebo spíš podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan doktor, europoslanec za SPD, pan doktor Ivan David. Pane doktore, já vás tady u nás po čase vítám a přeji vám dobrý večer. Já vám rovněž přeji dobrý večer a stejně tak diváků, teda posluchačů, pardon. No, my televizi zatím nemáme. Takže v první řadě samozřejmě to, co se teďka skloňuje ve všech pádech mainstreamu a já nevím, všude možně, je ten evropský summit, kde v podstatě, vy jste o tom psal nádherný článek, nějakou analýzu a byly další, kde v podstatě se Česko zavázalo platit v podstatě nebo ručit za úvěry stejně jako ostatní státy a podle těch komentářů ty peníze by měly jít především do těch jižních států, které jsou na tom díky koronaviru velmi špatně. Jak to vnímáte vy a co byste nám k tomu, pane doktore, řekl? Já si myslím, že tady především musí zaznít ta informace, že ty peníze nejdou státům, ty peníze nemají zatím určeného vlastníka, protože půjde o soukromé firmy, které působí v jednotlivých zemích. Čili je to podpora soukromým firmám podle zásady, že pozitiva mají být privatizována a negativa socializována. Samozřejmě, že ty velké firmy jsou taky velkými zaměstnavateli a pokud zkrachují, tak to má obrovské sociální dopady na velké množství obyvatel, často v širokém okolí nebo v řadě zemí. Nicméně je otázka, zda ten vývoj má vypadat tak, že my se složíme, abychom půjčili firmám, které nás zaměstnají, tak, aby z té práce akcionáři vytěžili maximální zisk. To je model, který se uplatňuje čím dál víc a já si nejsem jist, jestli to tak má vypadat. Já si myslím, že samozřejmě platí, že některé firmy jsou příliš velké, než aby padly, jak se říká. Too big to fall, ale jde tady přece o to, zda ty firmy také nemají mít nějaká rizika, když podnikají, tak jako mají rizika drobní podnikatelé, kteří prostě vstupují do celé řady rizik a nemají je čím kompenzovat na rozdíl od těch velkých firm, tak nejsem si jist, jestli toto je správný postup. Druhá věc, která by měla zaznít, je ta, že přestože se podařilo jak si snížit ten původně navrhovaný podíl peněz určených pro realizaci zeleného údělu, tak přesto značná část prostředků půjde na projekty spojené se zeleným, takzvaným zeleným údělem, což je krásné spojení slovo zelený má pozitivní konotaci, všichni máme rádi přírodu a zeleň a přírodní rozmanitost a tak dále. Samozřejmě pohled na rozkvetlou louku je krásnější pro většinu lidí, než pohled na pole, což je vlastně takzvaná kulturní step. Nicméně řada těch projektů je poměrně pochybných z hlediska prospěchu, které by údajně měly přinést a které nepřinášejí. Vzpomeňme si například na fotovoltaické elektrárny v řadě zemí daleko více než u nás, protože u nás moc nefouká ty větrné elektrárny a tak dále, které, což jsou tedy jaksi projekty, které mají pomoc přírodě, ale nejsem si jist, zda teda přírodě skutečně pomáhají. Takže a je tady celá řada dalších projektů, které například mají vést k tomu, že
nebo se předpokládá, že povedou k tomu, že se podstatně zdraží pohonné hmoty, ve kterých je uhlík, což samozřejmě velmi těžce zasáhne celá průmyslová odvětví, řadu zemí a tak dále. Zase se hovoří o tom, že je to výzva. Čili to jsou dva body, o kterých dva aspekty, o kterých se vůbec nemluví, že ta podpora není určena státům, čili občanům nějakých států, ale je určena podnikům a je určena jednak na Green Deal, jednak na takzvanou digitalizaci, o tom si pak můžeme říci více, a jenom asi třetina je určena na ostatní podniky, které by podnikaly v jiných oborech. Pane doktore, to je ale, vy jste to nazval, že to je, že se o tom nemluvilo, já to považuji za zrůdnost, protože aby se státy zadlužily kvůli velkým firmám, korporacím, ale platili ty úroky a ty splátky občani ze svých daní, tedy ty státy, no tak to je pokřivená jakási ekonomika, protože ti občané, když v těch korporacích pracují, tak tím, že pracují a dostávají od těch korporací mzdu, tak zase pomáhají vytvářet těm korporacím zisky. Takže to je úplně v pořádku. Ale vysvětlete mi, nebo řekněte mi, proč by měli daňoví poplatníci platit za ty korporace ty dluhy, které Evropská unie teďka udělala, těch 20 bilionů korun přepočtu na naše koruny, tak proč to mají platit státy, proč to neplatí sami samotné ty firmy, ty korporace? No neplatí to proto, že na těch korporacích závislí představitelé jednotlivých států, kteří o tom rozhodují. Čili to je, řekl bych, docela jednoduchá rovnice. No, možná, že může někoho iritovat, že můj hlas nezní dostatečně rozčeleně. No já jsem samozřejmě, jak si tím stavem, velmi znechucen, pokládám ho za naprosto nepřijatelný, ale bohužel, jak si nemám v povaze, abych jako křičel, nebo bylo vidět na mém hlase, že jsem tím rozhořčen. Čili já to neříkám jako něco, s čím bychom se měli snadno smířit. Naopak, já si nemyslím, že bychom se s takovými postupy měli smířovat. Ale takhle, jak to popisuju, to prostě je. A tady samozřejmě já mohu těžko nevzpomenout na Radima Valenčíka, což víme, že je matematik, ale zabývá se ekonomií do značné míry, mimo jiné teda. A ten někdy na začátku 90. let do takového ticha při diskusi o budoucnosti pronesl takovou větu, která mi občas rezonuje v hlavě, a sice, že nakonec se budeme muset všichni složit na to, abychom zaplatili někomu, kdo nás zaměstná za nízkou mzdu. Jo, což teda vypadá hrozně, taky jsme tomu nějak nechtěli věřit, ale byla to prorocká slova, která v tomto případě, jak vidíte, tak došla realizace. Čili dneska to tak je. Je to naprosto špatně, je to zrůdnost. No, pokud chceme někoho dostat do prekérní situace, tak aby dělal to, co my chceme, aby se podvolil naší vůli, tak ho musíme dostat do nějaké tísně, do tísnivé situace. No a do tísnivé situace se dostává člověk nebo organizace nebo stát, což je jistá forma organizace, když je zadlužena, jo, když, já bych tak řekl, v mínusu, tak to je jako když se chcete prát s někým, kdo zrovna na rozdíl od vás není po nemoci, abych tak řekl. Takže já v tom vidím taky snahu dostat některé státy, které jsou zralé na to, aby bylo možno využít jejich tísně
dostat je do ještě větší tísně, aby potom mohly být vykradeny, tak jako se to stalo v případě Řecka, které jehož představitelé byli dotlačeni k tomu, že byli nuceni provádět takzvané ekonomické reformy a prodávat lukrativní státní majetek. No a potom po této operaci se dostali do ještě horší situace než předtím, než jim ty německé firmy, které jim předtím půjčovaly na nákup zbraní, tak jim takzvaně pomáhaly. Jo? Čili podobná věc může jaksi být uplatněna na řadu dalších zemí, zejména Španělsko, Itálie, to jsou taky státy, které představují přímou konkurenci Evropě vládnoucímu Německu v řadě oblastí a kde je co vykrádat. Takže je to taková hezká forma, fúzovka, hezká forma, jak někoho dostat do ještě větších problémů tím, že ho donutíte, aby si půjčil, aby si vás zavázal. Je to úplně stejné jako v případě člověka, který jak si přijde o zdroj příjmu a snaží se tu netíživou situaci překlenout tím, že si půjčí za zvláště nevýhodných podmínek v domnění tedy, že se mu podaří to nějak vyřešit a on to nějak nevyřeší a stane se teda obětí exekuce. Jo? Čili tady přijdou exekutoři na konci tohoto cyklu a budou prostě dávat ty nálepky na přístavy a na letiště a budou říkat, je zabaveno, jo, to si bereme, protože neplatíte a my to prodáme nebo si to necháme, budeme to provozovat sami. No, že máte problémy, no jděte se klouzat, nás to nezajímá. A celá ta operace mě připomíná situaci, jako kdyby otec přišel domů a oznámil rodině, teď se budeme mít naprosto skvělé, protože já jsem si právě půjčil milion. Jo? Takže my teďka to rozjedeme ve velkým a budeme si žít blaze. No a všichni se tváří, že to je naprostým pořádku a že se to nikdy nebude muset splácet, ale tak tomu, jak víme, není. Takže já se obávám, že to, co se tady děje, je veliké svinstvo, podporovat to nelze. A zítra se o tom bude v Evropském parlamentu hlasovat, takže by bylo dobré si všimnout, kdo to naše budoucí zadlužení, nikoli budoucí blaho, ale budoucí zadlužení ve prospěch někoho, kdo nám zase nic nedá, tak kdo to bude podporovat. Jo, já dovolím si tvrdit předem, že to budou zase všichni mimo naší frakci Identita a demokracie. Ano, mimo vaší frakci. Pane doktore, vy jste tam zmínil Řecko. Ano, Řecko chtělo, když se v podstatě dostalo do začátku té dluhové pasti, tak chtělo vypovědět smlouvu právě Němcům na výrobu, která ještě nezačala, několika válečných lodí fregat a ono jim to, Evropská unie jim to zakázala. Pak jim udělali ten balíček a v podstatě ze 7% nezaměstnaností díky té pomoci v uvozovkách se zvýšila ta nezaměstnanost na 25%. A jak jste správně říkal, museli potom být donuceni prodat své nejvýhodnější státní v podstatě zařízení, například největší řecký přístav Pireus, koupili Číňaní, prodávali se letiště výdělečná a tak dále. A já se vás zeptám, bylo to účelově smířené. Prosím vás, proč tímto způsobem postupovala ta Evropská unie právě na Řecku? No, protože samozřejmě vládnou banky a Řecko bylo v té tíživé situaci. Až se do tíživé situace ještě více tíživé dostane Česká republika v důsledku různých nesmyslných
jaksi investičních akcí, abych tak řekl, kdy se bude investovat do blaha různých zahraničních firm, tak, které u nás působí, tak jako se to děje do posud, že jsou jim poskytovány různé výhody na rozdíl od domácích podniků, no tak může být stejnou obětí i Česká republika. No tak teď samozřejmě to dopadá na Itálii, takže otázka je, co udělá Itálie. Přece víme, že tím, kdo inicioval celou tuto záležitost, byl italský premiér Conte, ano. Který se snažil získat granty, to nikoli půjčky, pro Itálii, tak aby se Itálie opět jaksi dostala na nohy a mohla fungovat, protože víme, že Itálie je zadlužená srovnatelně s Řeckem, má ovšem daleko větší ekonomický potenciál, tak nakonec to dopadne především na Itálii, která je zase ohrožena podobně jako Řecko. No a ta současná vláda je vláda strany pěti hvězd plus tedy jaksi další koaliční partneři. Pět hvězd je dneska celkem bezvýznamná strana. Je dost pravděpodobné, blíží se to jistotě, že volby vyhraje Salvini, kterého tedy vyštvali z vlády. No a za těchto podmínek už Itálie bude zavázána, protože to odhlasuje italský parlament současný, odhlasuje to Evropský parlament a Itálie bude muset plnit nějaké podmínky a bude pro ní velmi obtížné se z nich vyvázat. Takže takhle se to vyvíjí a takhle to zřejmě bude dopadat. Ano, v podstatě my jsme se zavázali platit úvěr proto, aby Řecko, Itálie, ale i Španělsko si mohlo zachovat své mnohem vyšší mzdy, než máme tady u nás, mnohem vyšší důchody, než máme tady u nás, a my to tady budeme platit. Ale já se zeptám na jinou věc, pane doktore. Já jsem se taky tam dočetl v těch materiálech, že Česká republika už bude čistým plátcem. To znamená, že už nebudeme v budoucnu dostávat žádné ty dotace, ale budeme čistě jenom do Evropské unie spát peníze. A to i přesto, že nás světová ratingová agentura, teď se pamatuju jméno, z vyspělých zemí přeřadila díky míře korupce do rozvojových zemí. Tak jak na tom Česká republika je? Jsme tak bohatí, že budeme čistí plátci? A nebo jsme no, to záleží na tom, jaké posloucháte zdroje, pane Kapale, protože kdybyste včera poslouchal rozhovor pana redaktora Pokorného s paní Věrou Jourovou, tak byste se tam naopak dozvěděl, že budeme čistými příjemci, všechno je naprosto skvělé, pan premiér to zařídil úžasně a musíme být všichni vděční a těšit se na šťastné zítřky. Takže záleží na tom, jako koho posloucháte, a můžete si klidně myslet, že já naopak maluji čerta na zeď a že se snažím z toho obrovského úspěchu vytvořit dojem, že se jedná o nějaký propadák. Takže záleží na tom, koho si vyberete. Ve skutečnosti my jsme dávno čistým plátcem prostě proto, že je potřeba do té finanční bilance má dáti dál a my musíme dáti těm firmám, kterým privatizátoři svěřili české podniky, tak jim necháváme volnost a nic jiného nám nezbývá, než aby oni svoje jaksi zisky zaučali
za účelem dividend akcionářů převáděli do zahraničí, což je obrovský odtok kapitálu. Hovoří se o 300 nebo 400 miliardách. To, co získáváme, je někde mezi 40 a 70 miliardami. Tam se to trochu to kolísá během roku. A je potřeba si uvědomit, že prošla ještě jedna naprosto zásadní věc, a sice Evropská komise hospodařila s 1% hrubého domácího produktu, ano. Což samozřejmě bylo velmi různé, protože ty země mají různý hrubý domácí produkt, nejenom podle velikosti a také podle vyspělosti a struktury jejich podniků. No a nyní se má platit 1,4, to je o 40% více. Aby bylo na blbosti, jako je zelený úděl. Když už hovoříme o zeleném údělu, tak zase je potřeba si uvědomit, a nikde to neuslyšíte, jenom zase ode mě, ne protože bych byl tak chytrý, ale protože já odmítám o tom mlčet, že zelený úděl není žádný projekt. Každý by si představoval, když se mluví o zeleném údělu nebo zelené dohodě, tak to není žádný projekt. U projektu máme představu, nebo o projektu můžeme hovořit, když je stanoven cíl, ale také cesta, jak k němu dojít. Ten cíl je zpravidla u dobrých projektů oponován odborníky, kteří se k němu vyjádří, vytknou mu různé nedostatky. Na základě toho je ten projekt opraven, až je tedy nakonec schválen. Tady žádný projekt není. Já, když jsem byl nedávno v televizi s poslancem Niedermayerem za TOP 09 a zmínil jsem se o tom, že přece zelený úděl není žádný projekt, tak on říkal, ale to přece je projekt. Teď přece existuje celá řada cílů, které jsou v tom zeleném údělu. No, seznam cílů tam je, ale není tam vůbec popsána žádná cesta, jak těch cílů dosáhnout. Navíc ty cíle jsou velmi vágní, je jich velmi mnoho a nikde jaksi není věrohodně popsáno, zda jejich dosažení skutečně povede k těm užitečným následkům, o kterých se hovoří, to znamená úžasném rozvoji přírodní rozmanitosti, která nám všem ohromně prospěje. Takže ve skutečnosti se jedná o to, že na základě seznamu cílů Evropská komise dostane obrovské množství peněz, které bude rozdělovat na projekty. Ty projekty si vymýšlejí soukromé firmy a jednak to posuzují tedy domácí agentury a jednak se to schvaluje tedy v Bruselu. To znamená, že bruselští úředníci budou poskytovat peníze soukromým firmám, které budou realizovat nějaká opatření, která údajně mají vést k zlepšení životního prostředí. Je to něco naprosto bizarního, něco takového na podnikové úrovni vůbec není možné. Jo, čili prostě rozdávat peníze na základě projektů, které si vymyslí někdo jiný a na základě posuzování úředníků je prostě zvěrstvo. Ano, já jenom krátkou poznámku. Sám pan premiér Babiš, pak se stanu k otázce, tvrdil u paní Merkelové před rokem zhruba, že když spočítají všechny peníze odcházející z republiky, a to jak na těch dividendách, tak na různých poplatcích do Evropské unie a do toho, do NATO a další, takže to je 800 miliard až 1 bilion korun ročně.
A takové peníze, které odsud odcházejí a jsou získány tady, tak to je typický produkt koloniální země. Nezdá se vám, pane doktore? No, mně se to nezdá. Říkali to i lidé povolanější. Například paní docentka Šehlíková, která napsala knihu Jak jsme se stali kolonií, kterou jsem přečetl, protože nejsem ekonom, tak jsem asi nevšemu správně porozuměl. Nicméně toto je ten odliv kapitálu, je typickým znakem kolonie. Ano. Navíc ta kolonie je bezbraná. Jo? My jsme také bezbraní vůči tomu, protože jsme vstoupili do Evropské unie, která nám zakazuje do těchto záležitostí zasahovat. Je tady ještě jedna věc, kterou je třeba zdůraznit, že nejde jenom o odtok peněz, ale je do toho potřeba zahrnout také prostředky, které Česká republika nezíská díky omezením, které přicházejí z Evropské unie. To nejsou jenom různé nesmyslné předpisy, ale to je také to, že nesmí být žádným státem podporovány žádné hospodářské sektory v té zemi. To znamená, že ten stát nesmí podporovat například vyspělou výrobu, kdyby se proto rozhodl, protože v tom případě by mohl konkurovat těm státům, které to k nám chtějí dovážet a které chtějí realizovat u nás zisky. Takže to je ztráta, která je zahrnuta do těch škod zcela oprávněně. Je to stejné, jako když se započítává do škody způsobené člověku, který prodělal něčí vinou úraz, i to, kolik peněz v budoucnosti nevydělá díky tomu, že byl poškozen. Jo? Čili to jsou věci, které třeba brát velmi vážně. Evropská unie nám překáží v rozvoji, čili není tedy zárukou našich šťastných zítřků, jak se to mohlo jevit před těmi 16 lety, kdy Česká republika do Evropské unie vstupovala, ale je tomu tak, že Česká unie je teda brzdou. Samozřejmě, že se naskýtá otázka, že pokud připustíme, že Evropská unie je pro nás brzdou, tak co bychom si počali, kdybychom v ní nebyli, protože oni by se nám pomstili za to, že se nenecháme takovým způsobem okrádat a že si chceme dělat, co chceme a že bychom se z toho nedostali. Takže my musíme být v tom područí, protože jinak by to bylo ještě horší. No, tak to je prostě uvažování otroka, který se bojí odejít z té jistoty otroctví do situace, která je možná nejistá, ale skýtá mu daleko víc možností. A hlavně svobodu. Pane doktore, ještě jednu věc. Pan premiér Babiš se vyjádřil, jak skvěle vyjednával, že získal víc peněz, než nám Evropská unie nabízela nebo chtěla dát, ale já jsem potom si přečetl váš článek a chtěl bych vysvětlení. Když spočítáme peníze na počet obyvatel, protože to je taky jedno z hledisek a z normativ, tak my jsme 4x menší nežli Polsko. Ale měli bychom tedy dostat od Evropské unie, kdyby to bylo spravedlivé, 1/4 polských částky pro Poláky. No, ale máme asi 1/7. Ne? Ale my máme 1/7, to znamená víc jak o 100% míň. No, tak to samozřejmě je třeba chápat, jako představte si, že jste na místě premiéra, přicházíte od někud, no tak to premiéři dělají, tak buď to mávají papírem jako Chamberlain, že zachránil mír pro Británii, anebo prostě mávají tvrzením, že ohromně prospěli své zemi. No, co mají dělat jinýho? Přece nepřijdou se svěšenou hlavou a nebudou říkat, no tak jsme to tam úplně podělali. A
už se z toho nevyhrabem. Nevyhrabem. Takže to je celkem logické, ale tomu je třeba připočíst, ať už tedy pokládáme našeho pana premiéra za genia nebo ne, tak jedno umí určitě bezvadně a to je má dát i dál. Takže on samozřejmě velmi přesně ví a má ty zdroje informací jistě dobře vybrané a ověřené a on přece, byl to on, kdo říkal, že my přece tu půjčku nepotřebujeme. Ano. No a vrací se a jásá nad tím, že jsme ji získali. Ano, jo, ano. Čili z toho taky si můžeme udělat nějaký závěr. Jo, tak jsme zase získali půjčku, kterou nepotřebujeme. To je jako když někoho vyhodí z práce a on si koupí dovolenou na Bahamách, jo, za půjčený peníze. Tak mi to, on to nepotřebuje sice, no ale proč by si nepůjčil, když je to tak snadné. Jo. Banky mají peněz strašně moc, takže se snaží vnutit lidem půjčky. Zadluženost států, různých organizací, jednotlivců dramaticky roste. No a asi to nějak dopadne. Asi to bude mít nějaký výsledek a asi bude někdo vítězem a někdo poraženým. Můžeme o tom přemýšlet. V podstatě tady se jednalo o dvě věci, řekl bych tímhletím. Vy jste to říkal, já bych to chtěl jako upřesnit. Tady byla potřeba Itálie dostat na kolena a myslíte si, že to, co se tady udělalo, takže bude následovat ta řecká cesta? Už se takové náznaky tady objevily, že přeci Italové můžou prodávat svý turistický hodně navštěvovaná místa a takhle dále. Domníváte se, že něco podobného, co postihlo Řecko, které je totálně zničené, to je ztracené, takže něco podobného čeká Itálii? No tak si představte, pane redaktore, že jste bankéř, máte k dispozici obrovský množství peněz a není, co by se dalo užitečného koupit. No a ti, kteří mají ty užitečné věci, tak je prodat nechtějí. No tak co uděláte? No tak uděláte něco, abyste je k tomu donutil. A k tomu vám zase pomohou ty peníze, které máte. Takže takhle nějak to funguje. Jo, čili je samozřejmě otázka, co se stane po italských volbách. Jestli Italové jsou tak naivní, že uvěří těm jejich politikům, kteří stejně jako náš premiér přijíždějí do Itálie a hovoří o obrovských úspěších, anebo jestli budou přemýšlet o tom, co se s nima stane za nějakých 20 let. Všimněme si to, že o budoucnosti se prakticky vůbec nemluví. Jo. Ano. Zmizela z našeho obzoru, hovoří se o současnosti, nebo se hovoří o vzdálenější minulosti a to tak, aby prostě byla poškozena naše politická konkurence a tak dále. Takže jako lidé už na budoucnost úplně zapomněli. O budoucnosti se prostě nemluví. Takže je docela dobře možné, že to i Italové spolknou jako s navijákem a dopadnou podobně jako Řekové. Ono nejenom, že v Řecku je 25% nezaměstnaných, ale ta nezaměstnanost postihuje zejména mladé lidi. A jestliže mladý člověk nemá příležitost k uplatnění, zejména pracovnímu, tak o to hůře se mu potom řeší jeho zařazení do společnosti. Takový člověk těžko bude zakládat rodinu, když je v naprosté nejistotě, i kdyby měl jaksi dostatečný příjmy na přežití, tak jako nepůjde do dalšího rizika, což samozřejmě povede ke kolapsu populace a tak dále a tak dále. Čili ty důsledky do ne tak vzdálené budoucnosti jsou velmi dramatické. Ono jenom se tady napsalo velmi krátce, že bychom to měli platit, tuhle tu půjčku, kterou tak skvěle vyjednal Andrej Babiš.
až do roku 2058. Takže uvidíme. Ale pane doktore, vy jste psychiatr. A nehodlá Evropská unie zasahovat i v této oblasti? No samozřejmě, že hodlá. No tak bohužel psychiatrie, která je na jednom konci jaksi uchycena do biologie a na druhém konci do psychologie a sociálních věcí. Já jenom tady vypnu telefon. Já teď mluvím do rádia, jo, nemůžu, ahoj. Psychiatrie samozřejmě je terčem útoku různých sociálních reformátorů, z nich někteří mají takový charakter, že by mohli dostat i příslušnou diagnózu, protože existuje reformátorský blud, kdy ti nemocní jsou přesvědčeni, že jejich nápady, jak zreformovat společnost nebo třeba dopravu, jsou geniální a trvají na nich, ačkoliv jsou ty nápady nesmyslné. Takže psychiatrie je vystavena reformám jaksi od samého počátku, nebo péče o duševně nemocné. A to celkem oprávněně, protože na té péči vždy bylo co kritizovat. Musíme si uvědomit, že na konci 18. století bylo s duševně nemocnými, kteří obtěžovali společnost, jaksi byli agresivní nebo působili veřejné pohoršení, tak s nimi bylo nakládáno jako ze zločinci, jako a byli umisťováni do vězení, kde byli tedy podrobeni různému týrání, tak aby jaksi již více nezlobili veřejnost, která byla jejich jednáním znechucena a nabízelo se toto řešení. Takže ti reformátoři se snažili vyvést ty nemocné z těch vězení a zařídit pro ně lepší, vhodnější instituce. Dnes máme psychiatrické nemocnice, ale tehdy byla péče duševně nemocné pokládána za sociální péči, protože neexistovaly žádné možnosti léčení. Nebyly prostředky léčebné, které by měly reálné pozitivní výsledky. Takže se hovořilo o tom, že ta zařízení pro ty duševně nemocné mají být skoro jako nemocnice. To znamená, že to mají být budovy, kde je jaksi pečováno o jaksi podmínky těch nemocných tak, aby se měli pokud možno nejlépe. To pokud možno nejlépe nicméně bylo stále hrůzné, protože ty zlepšené podmínky bychom těžko dnes přežili a asi bychom se s nimi nesmířili. Takže ten tlak na reformu byl trvalý. Tím, jak se rozvíjel kapitalismus, rostla města, venkovské obyvatelstvo a přicházelo do měst, tak vznikaly sociální problémy vyplývající z velkého nahromadění lidí na jednom místě. Čili za těchto podmínek prostě ti lidé, kteří se chovali agresivně nebo vzbuzovali veřejné pohoršení a nebo jenom trpěli a veřejnost se na to nechtěla dívat, tak pro tyto lidi bylo nutno jaksi budovat nějaké instituce. Tak se budovaly psychiatrická zařízení, kterým se říkalo tehdy blázince v různých jazycích. Ten název byl odvozen od slova blázen.
A ty bláznice byly velkým pokrokem, protože ti nemocní se tam přeci jenom měli lépe než na ulici, kde teda žebrali a nebo sbírali odpadky. No a ty nemocnice ovšem byly záhy přeplněné, tak jak rostla města, a bylo třeba budovat další nemocnice. No a to samozřejmě sebou vedlo tlak na zvýšené náklady na budování těchto ústavů. Ty počty nemocných v těch ústavech byly obrovské. Třeba ve Spojených státech bylo při počtu obyvatel 160 milionů přes půl milionu lidí v psychiatrických ústavech ještě v polovině minulého století. Takže ty náklady byly obrovské a vznikly tady dva zájmy. Jednak snížit ty náklady a jednak takzvaně ty duševně nemocné osvobodit z toho vězení, které představují ty ústavy. Což vypadá obojí jaksi racionálně a hezky. Problém ovšem je, že ti nemocní nebyli schopni fungovat mimo ta zařízení, takže se zase dostávali na ulici. No a tehdy v 50. letech minulého století poprvé se podařilo najít léky, které skutečně dramaticky nemocným pomáhali, zejména těm, kteří trpěli schizofrenií, v léčení jejich potíží. Takže jejich stav se dramaticky zlepšil někdy po celých desetiletích, kdy nebyli schopni fungovat. No a takže státy, které byly zřizovateli těch ústavů, soukromých ústavů vždycky bylo málo, je potřeba si uvědomovat, že to byly státy a města, kdo zřizovali ty ústavy pro duševně nemocné, protože těch lidí, kteří si mohli dovolit placenou péči, bylo málo. No a pokud rodina svému členovi platila péči v ústavu, tak zpravidla je to po nějaké době přestalo bavit, protože to nemělo žádné výsledky. No a teď masově byli ti nemocní propouštěni, což byl důsledek léčebného úspěchu. A tak, jak byli propouštěni, tak byly zavírány nemocnice. A ti duševně nemocní po nějaké době, což se nevědělo, tak když neužívali ty léky a neměli na ně peníze, tak nemoc se vrátila, ale oni už se neměli kam vrátit. A zůstávali na ulici a tak v 60. 70. letech vzniklo v západních zemích, zejména ve Spojených státech, k obrovskému bezdomovectví duševně nemocných, a protože nebyly žádné jiné sociální ústavy, tak ti duševně nemocní byli opět přijímáni do vězení. Ve Spojených státech se vězení pokládají za určitou alternativu sociální péče. No a ti nemocní často schválně se chovají tak, aby se do toho vězení dostali, protože mají jistou stravu a střechu nad hlavou. Takže ta reforma nakonec vedla k zhoršení situace těch nemocných. Buď to jsou takzvaně svobodní na ulici, anebo jsou nesvobodní ve vězení. Ty počty jsou obrovské. Ve vězeních je jenom lidí trpících psychózou, to jsou ty nemoci podobné schizofrenii, je jich přes 200 tisíc ve Spojených státech a přes 200 tisíc je lidí na ulici s touto diagnózou. Tak když to spočítáme, tak je to skoro stejný počet, jaký byl v těch nemocnicích. Mezi tím ovšem se počet obyvatel Spojených států zdvojnásobil. Podobně je to ve Velké Británii a v zemích, které přijímaly tyto reformy. Tyto reformy všude dopadly naprosto tragicky. Duševně nemocní se dostávají jednak na ulici a jednak do zařízení, která nejsou adekvátní pro péči o duševně nemocné. Říká se tomu transinstitucionalizace,
nebo deinstitucionalizace se hovoří o tom, že ti nemocní jsou propouštěni, což je hodnoceno reformátory jako to správné. A transinstitucionalizace, že se dostávají do zařízení, kam, kde o ně není dobře postaráno, jako jsou vězení a různé sociální ústavy a různé útulky pro bezdomovce a podobně. No a přestože tyto reformy všechny skončily naprosto tragicky, tak ti reformátoři, to jsou titíž, kteří prosazují například zelený úděl, to je stejná kategorie lidí, jsou to různé neziskovky a různí reformátoři, tak usilují o to, aby byly zavřeny psychiatrické ústavy i u nás a ti nemocní, že budou údajně, to se vždycky říká, že budou ušetřováni humánně v podmínkách vlastního bydlení. Akorát, že nikdo nevyřeší, kdo to vlastní bydlení jejich bude hradit, takže nakonec na to nejsou peníze a oni vždycky skončí na ulici. Už teď máme obrovské množství duševně nemocných bezdomovců. Takže v západní Evropě je to ještě horší, protože tam ty ústavy už z velké části zrušily. No a zajímavé na tom je, že tak jak ti reformátoři jsou takzvaně na pochodu institucemi, tak se jim podařilo zachvátit i ministerstvo zdravotnictví a podařilo se jim přimět dokonce premiéra Babiše, aby se postavil do čela této reformy. Takže on prosazuje tuto reformu psychiatrické péče. Samozřejmě, že zase tady někdo, pro koho to má výhody, protože ty psychiatrické ústavy mají nějakou cenu a když se podaří z nich ty pacienty vymístit, tak se dají prodat a tak jako tomu je ve Vídni nebo v Mnichově, se z toho udělá luxusní bydlení pro lidi, kteří na to mají, protože ty ústavy byly v 19. století, na začátku 20. století většinou budovány ve velkých parcích na okraji měst. Ty parky jsou dnes blízko středu města a mají obrovskou hodnotu. Takže odtud pramení ten úžasný zájem o zlepšení situace duševně nemocných. No a dopadne to tak jako například v Maďarsku, kde toto provedla socialistická vláda asi před 15 lety, kdy prostě po ulicích tam chodí bezdomovci, na kterých i laik na první pohled pozná, že jsou duševně nemocní, ale není je prostě kam umístit, protože vláda psychiatrický ústav, kde bylo 1000 lůžek, tak prodala soukromé firmě, která ho přestavila na hotel. Takže to je reforma, které v současné době vévodí náš premiér. Je to úžasné. Samozřejmě, že Evropská unie to podporuje jako všechny blbosti, které vycházejí z nápadů lidí kategorie zelených a jaksi bohužel také sjednocené levice, velké části socialistů a podobně, kteří věří podobným nesmyslům, jakože tyto reformy jsou prospěšné. Pane doktore, pan Babiš taky prohlásil, že mu zadal na ministerstvu zdravotnictví příkaz, aby se o třetinu snížil počet sebevražd u nás. Psychiatři tyto lidi zkoumají, léčí ty neúspěšné sebevrahy. Samozřejmě ty, co se zabijou, co se jim to povede, tak už mají hotovo. Ale počet sebevražd nemá rád žádný představitel státu a žádný stát, protože podle počtu sebevražd se ukazuje na úroveň života a množství lidí, kteří se neumí se životem jinak vypořádat. A vy jako psychiatr, může vůbec mít tento nápad nebo tato slova, můžou mít vůbec nějakou váhu, jak chce pan premiér, on to nevysvětlil, ale jak chce snížit o třetinu počet sebevražd? No, to je samozřejmě jedna z dalších pitomostí, které prosazuje Evropská unie, která
schválila plán reformy psychiatrické péče a toto číslo, to snížení sebevražd o 1/3 je jedna ze součástí tohoto plánu. A ten plán měl být splněn, tuším, v roce 2012, jo, o tu 1/3. Čili došlo k nepatrnému poklesu a pak zase nepatrnému růstu. Samozřejmě, že na to tlačí zase ti neziskovkáři, protože oni chtějí vybudovat a na tom se pracuje a jistě se na to dá spousta peněz, které se nedají na zlepšení podmínek psychiatrických nemocnicí, to je škoda, ale bude se budovat paralelní síť zařízení, které budou ovládat lidé věřící té ideologii, že duševní nemoc neexistuje, protože je to jenom sociální konstrukt. Jako já vím, že to zní divně, ale oni to myslí naprosto vážně. Takže někdo je duševně nemocný ne proto, že by trpěl nějakou chorobou, ale prostě proto, že se na něj společnost tak dívá a neumí ocenit jeho originalitu. Kdyby to nebylo tak tragické, tak by to bylo k smíchu. To je prostě bizarní ideologie. Oni věří tomu, že duševní nemoc vzniká v důsledku nějaké události, nějaké situace a že tito experti tu situaci vyřeší a tím prostě ta duševní nemoc odezní. Je to naprostý nesmysl, nicméně oni k tomu tak opravdu přistupují a věří tomu. A dostává se jim velké podpory, jaksi finanční a oni obsadili ty instituce a vytrvalým tlakem dosáhli toho, že ministři a teď premiér se sklonili před těmito jejich nápady a budou je realizovat. Takže se budou zavírat psychiatrické ústavy. Mimochodem předseda Nejvyššího kontrolního úřadu se před několika lety rozčiloval, že zjistila jejich kontrola, že máme u nás psychiatrické ústavy, které mají přes 500 lůžek. A takové ústavy podle rozhodnutí Evropské unie už dávno měly být redukovány pod těch 500 lůžek. No a když se někoho zeptáte, jaký to má smysl, aby se zmenšil počet těch pacientů, no tak je to tlak na to, aby se zlepšily životní podmínky těch pacientů, protože je taková představa, že čím větší ústav, tak tím samozřejmě horší péče. Ono je tomu zpravidla naopak, protože ten velký ústav může těm nemocným nabízet široké spektrum péče podle toho, jakou trpí chorobou, zatímco ten malý ústav třeba na jednom oddělení nebo dvou odděleních má pacienty, kteří mají různé choroby a různé potřeby, které se nedaří sladit. Jo? Takže jeden pacient křičí a druhý tím trpí a tak dále. Takže to jsou záměry, které jsou dlouhodobé. Já jsem se v době, kdy byl ministrem zdravotnictví David Rath, tak jsem se nechal nominovat do takové komise, která na Evropské unii řešila psychiatrii. Byl jsem naprosto zděšen, co se tam děje. Na těchto akcích se scházejí ministerští úředníci a zástupci neziskovek, kteří tam vymýšlejí takovéto věci. A oni tam třeba, takový příklad, oni tam třeba ukazují, jaký je počet psychiatrických lůžek v jednotlivých zemích Evropy a zjišťují, že ty rozdíly jsou obrovské a ty země, kde je nízký počet lůžek, tak to jsou ty země, které jsou správné a ty země, kde je vysoký počet lůžek, jsou ty nesprávné, kde s tím musí trochu pohnout a ty lůžka zrušit.
No a když se jich jako zeptáte, jestli existuje nějaká společná definice, co je to psychiatrické lůžko, tak na vás jako hledí jako tele na nové vrata, protože taková definice neexistuje. Takže ten stát každý, aby vyhověl těmto tlakům, tak ty psychiatrické lůžka přejmenuje na sociální, tím sníží počet těch psychiatrických lůžek, ty pacienty přesune do těch sociálních zařízení, kde o ně daleko horší péče, protože už je tam daleko méně lékařské péče a více různých šamanů z řad absolventů různých pofidérních oborů. A tím jsou veliké rozdíly počtu psychiatrických lůžek, protože už se tomu říká třeba jako lůžka naléhavé pomoci nebo podobně, už tam nejsou. No a ještě lepší to bylo ve Vídni, na jednání ve Vídni, kde měl na tomto zasedání hlavní referát předseda Svazu duševně nemocných Rakouska, který přednesl svůj referát v dobré angličtině, ale ten jeho dlouhý výklad, kde říkal takové věci, jako že za války byli duševně nemocní vražděni, ale že se zapomíná, že jsou vražděni i dnes. A tento jeho výklad byl přerušován zárazem myšlení, což je takový příznak schizofrenie, a nemotivovaným smíchem, což je taky příznak teda akutní schizofrenie. Takže bylo zřejmé, že jaksi velmi nemocen. No a pak se mu za tento projev, kde tvrdil, že jsou vraždění duševně nemocní, dostal frenetického potlesku od těch úředníků a neziskovkářů, kteří tam byli přítomni. Takže to je něco, z čeho musí být normální člověk zděšen. Takovýto lidé potom si omotají kolem prstu premiéra země, který potom realizuje nesmysly, které oni navrhují. S těmi důsledky, které jsou v každé zemi stejné. Ve Spojených státech dobře vědí, jak to dopadlo, ale už z toho není žádné východisko. Podobně je to v Británii nebo v Itálii. Jo. Přesto tyto země, kde to dopadlo špatně, tak jsou inspirací pro ty země, kde to ještě špatně nedopadlo. Já jsem si myslel, že se to naší zemi vyhne, že nebudeme jak si pokračovat v těchto nápadech, ale zdá se, že jsem jaksi podcenil úsilí těch neziskovkářů a jejich pochod institucemi, který dopochodoval až k premiérovi, kterého si tímto podmanili, tímto geniálním nápadem. No a z tohoto rodu je i ten nápad snížit počet sebevražd o 1/3. Jo. Já jsem, když byla v Národním muzeu výstava, která se jmenovala Smrt, o smrti, tak já jsem byl autorem té části výstavy, která se zabývala sebevraždou. A protože tou problematikou jsem se zabýval. A rozdíl mezi zemí evropskou, kde je nejvyšší sebevražednost a kde je nejnižší sebevražednost, je 11násobný. Tak si představte 11násobný rozdíl. Jo? Ano, tak to se musíte samozřejmě zamyslet nad tím, že to asi nebude tím, kolik tam mají psychiatrů a jak ty psychiatři pečou o ty duševně nemocný. Samozřejmě, že to je něčím jiným. Nejvyšší sebevražednost je po postsovětských republikách, zejména po baltských. Ten výklad, který jsem četl a který se mi zdá věrohodný od těch expertů, kteří skutečně něčemu rozumějí, tak vychází z toho, že vysoká sebevražednost je zejména u lidí starých, je v mladém dospělém věku, potom klesá a potom zase jaksi pozvolna stoupá do vysokého stáří, kdy už tedy život nepřináší tolik radostí a o to více strastí. No a v těch pobaltských republikách ubývá obyvatelstvo, protože mladí lidé se vystěhovávají do zahraničí
další do Finska, Švédska, Spojených států, Německa, kde hledají uplatnění, protože v těchto zemích je to trochu slabší, zejména teda v Lotyšsku. A podobně je to i se zeměmi, jako je Bulharsko, Rumunsko, kde zmizela třetina obyvatel a zmizela ta aktivní část obyvatelstva a ti staří lidé, jak si zůstali doma bez pomoci. Vysoká sebevražednost je také v Rusku, na Ukrajině a tak dále. A nejnižší sebevražednost je, zkuste si tipnout, kde? Naprosto nevím, já nevím, opravdu nevím. Nejnižší sebevražednost je na Maltě, na Kypru a v Řecku. Taky je poměrně nízká v Itálii. To znamená, tam, kde je hodně slunce a tepla, tak tam je méně sebevražd. Hodně slunce a tepla. Musíme samozřejmě tyhle úvahy korigovat, protože to tam samozřejmě hraje roli. Protože kde je velký nedostatek slunce za polárním kruhem, tam je sebevražd opravdu podstatně více, protože tam snáze vznikají deprese, zejména u citlivých lidí. Ale ten rozdíl je hlavně v tom, že v těchto zemích je tradiční obrovská rodinná koheze. Ty rodiny se o sebe starají, navštěvují se. Jo? Je to taková společenská povinnost. A když se zjistí, že tetička je smutná, tak ji chodí navštěvovat a baví se s ní, aby tetička nebyla smutná, aby měla nějaký pocit, že život má smysl a aby odvrátili její rozhodnutí se životem skončit. Pane doktore, je já vás samozřejmě určitý podíl sebevražd, který jsou důsledkem deprese, kterou lze léčit. Jo. Ale samozřejmě více je sebevražd bilančních, to jest takových, kde ti lidé zvažují, zda jejich další život má smysl a spáchají sebevraždu, aniž by byli zvlášť depresivní. Což se může laikovi zdát jako podivné, proč někdo, kdo není zvlášť smutný, spáchá sebevraždu. Pane doktore, je to bilanční záležitost. Máme po 8. hodině, my si dáme 4 hodinky přestávku, pustíme si muziku a za 4 hodinky, to znamená tak něco po 8:45, se budu těšit zase naslyšenou a budeme pokračovat, ano? Ano. Můžeme. Takže? Jestli to posluchači vydrží. Vydrží, to víte, že vydrží. A je po přestávce a já volám pana doktora Ivana Davida. Slyšíme se? Ano, slyšíme. Takže ještě jednou přeju dobrý večer. A protože tady máme hodně otázek, tak hned začnu první. Na vás. Dobrý večer, pánové. Prý se zase rozjíždí koronavirus. Ministr vnitra, pan Hamáček, už se nechal slyšet, bylo to psáno v mainstreamových médiích, že možná bude zakázáno volit v krajských a senátních volbách lidem v karanténě a dokonce se uvažuje prý o odložení těchto voleb. Co na to říkáte, pane Davide, ptá se posluchačka Jarmila a já jenom dodám, že podle informací z dnešního tisku, tak nárůst nemocných tím covidem je nejvyšší ze všech okolních zemí, podle informací, které jsem se dneska dočetl. Tak co na to říkáte, pane doktore? No tak pokud se mám vyjádřit k tomu nápadu, že by se eventuálně měli, řekněme, odložit volby kvůli karanténním opatřením, ono by se správně z odborného hlediska nemělo hovořit o karanténě, ale o těch opatřeních, které jsou v souvislosti s touto pandemií, tak to dle mého soudu určitě není dobrý nápad z hlediska toho, že by to mělo pomoci popularitě pana Hamáčka, protože to je nápad, který už je jaksi na hranici zasahování do demokratických práv, protože se nejedná o takzvanou karanténní nemoc. Jedná se o nemoc přenosnou, která sebou nese jisté riziko,
i když prý ty případy, ten průběh se zmírňuje. A je možno přijmout taková opatření, aby volby mohly proběhnout i za těchto podmínek, a aniž by došlo k nějakému ohrožení. Vždyť potravinářské prodejny byly po celou dobu otevřeny, i když tam lidé chodili v roušce a museli si navlékat rukavice, tak nevidím důvod, proč by nemohli si případně i navlékat rukavice ve volební místnosti. Nevím, co to je za nápad, jestli zkouší, co lidé vydrží. To nevím, ale nepřipadá mi to jako od něj chytrý nápad. Z mé strany je nepřijatelný, ale když bych ho hodnotil jako z hlediska taktiky, tak to rozhodně není chytré s něčím takovým začínat. Tak uvidíme. Vždyť nakonec na druhé straně i paní Jourová, která zavádí cenzuru, tak zdůrazňovala, že by přece bylo neúnosné, kdyby ta přechodná opatření, která omezují svobody lidí, měla pokračovat, a že je potřeba dbát na to, aby politici té situace nezneužívali. Takže zrovna ministr vnitra, že by byl tím příkladem, jasně. Nevyhověl, to by bylo opravdu hezké. Tak máme tady první telefonát, dobrý večer, můžeme hovořit. Dobrý večer, tady je Gruber Bohumír z Brna. Dobrý večer, pánové. Prosím vás pěkně, chtěl bych panu doktorovi moc a moc poděkovat za ty jeho zprávy, doslova befely, přesné popisy, které uveřejňuje na Facebooku, jsou naprosto vynikající. Nikde jinde se člověk takové informace, takovým posloupnost, jak se celá situace vyvíjí, ty se prostě nikde jinde nedozví. Moc vám děkuju a vydržte psát, pane doktore. Je to od vás vynikající a moc dobré. Přeji vám pěkný den a ať vám práci v Bruselu žádné blbec nepokazí. No, děkujeme. Naschledanou. Tak tam nebyla otázka, pane doktore. Ano. Tady... Děkuji za podporu. Tak ano, protože naši posluchači tvrdí, že jste nejlepší europoslanec od našeho vstupu do Evropské unie právě pro perfektní informovanost všeho, co se tam děje, a teprve díky vám vylejzají na povrch, na světlo boží, všechny ty svinstva, která Evropská unie dělá. Tak teď... No já musím ale do tohohle zasáhnout, protože ona je to ve skutečnosti mnohem horší, protože to, o čem informuji, je jenom nepatrný zlomek. No, jistě. Nemůžeme říct, že o všem, co se tam děje, jednak to nemohu stíhat sledovat, takže zabývám jenom zemědělstvím a trochu životním prostředím. A to jsou ty výbory, ve kterých jsem členem, v životním prostředí tedy náhradníkem. A jednak se to prostě nedá lidsky stihnout. Ano, jenom ten zlomek, ale je to zřejmě alarmující. Je. No. Další dotaz. Dobrý večer, pane Davide. Podle mého Evropská unie už není nic jiného než jedno velké, jak mi to, lichvářské německé letadlo, s tím, že tu pyramidu založil nadnárodní psychopat. Pochopí to časem i voliči? Ano. Teda, jestli to pochopí voliči, ano. A tedy i Jourové. Zdravím oba, píše Petr z Dětkase. Já bych, pane Petře z Dětkase, jenom připomněl, že paní Jourovou nikdy nikdo nevolil do Evropského parlamentu, protože ona je členkou Evropské komise a tam se jmenuje, tam se nevolí. Jako občany, voliči. Tak pane doktore, jak byste okomentoval? Paní Věra Jourová samozřejmě je něčí volbou, protože někdo ji zvolil. Patrně premiér Babiš. Ano, on ji tam nominoval. Protože zastupuje tam vládu, nebo byla tam jmenována za Českou republiku někým. Takže
Pokud se jedná o pana premiéra, tak ten celý svůj život, on je malinko mladší než já, ale za celý svůj život, jak si prokázal, že se umí přizpůsobit každé situaci. Takže se přizpůsobuje i dnes, takže nemůžeme od něj najednou očekávat, že se nějak ostře postaví proti něčemu, protože on samozřejmě vždycky uvažuje o tom, co je pro něj prospěšné a co je pro něj neprospěšné a podle toho jedná. Je to, já to jako neodsuzuji, je to taková strategie jednání, která jaksi má své opodstatnění. Otázka je, jestli ovšem člověk s takovými to osobnostními rysy tedy má stát v čele státu, který se řítí do situace, kde bude asi třeba přijímat i nepopulární rozhodnutí. Další dotaz. Zdravím vás i pana doktora Davida. Můj dotaz. Hitler nás chtěl přestěhovat na Sibiř. Dnes i EU nás chce vyhubit migranty. Jaký je v tom rozdíl? Ptá se posluchač Václav. No tak rozdíl je v tom, že jakkoliv se to dnes jeví jako nesmysl, tak ten plán nebyl nereálný. Musíme si uvědomit, že Hitler nebyl tak daleko od většího válečného úspěchu. Otázka je, jak dlouho by se mu podařilo udržet tu údajně tisíciletou říši, kterou budoval. Ale musíme si uvědomit, že se Sovětským svazem to bylo dosti nahnuté a nikdo jiný nebyl schopen Hitlera zastavit. A Sovětský svaz tak učinil za obrovských obětí. Takže to je záležitost, která ovšem se dnes opakovat i nedá. Myslím si, že ani nový Hitler tohoto 21. století pan Erdogan nemá tu sílu, aby toho dosáhl vojenskými prostředky, ale je možné dosáhnout poškození toho, co zbylo z evropské kultury, tím, že sem budou importováni lidé, kteří jsou nesnášenliví, a my můžeme samozřejmě být rádi lidi, kteří přišli jaksi pracovat a mají v úmyslu se přizpůsobit nárokům života, kterým se přizpůsobují naši občané, ale pokud oni chtějí, abychom se přizpůsobili my jim, a my to zřejmě budeme činit velmi neochotně a oni jsou připraveni k agresivnímu chování, jak se opakovaně přesvědčujeme, a vede do toho jejich náboženské přesvědčení, no tak samozřejmě je to riziko velmi značné. Řada lidí se domnívá, a já si myslím, že to není daleko od pravdy, že v některých západních zemích je ten proces záhuby té národní komunity už nezvratný. Já jsem taky četl zprávu, senátní zprávu Francie. Přestože ti imigranti tam netvoří zdaleka většinu, tak vzhledem k tomu, že se jim nikdo nestaví na odpor účinně, tak i s tou menšinou mohou být úspěšní na své cestě k likvidaci komunity, která je hostí. Ano. Další dotazy. Dobrý večer, pánové. Pane doktore, jaký máte názor na léčbu anorexie v České republice? Moje neteř, 16 let, se léčí 2 roky a její léčba je zvláštní. Vždy 2 měsíce hospitalizace, tam se vykrmí jako husa, zachrání život, ale následná péče je katastrofa. Nejsou psychiatři, žádná terapie a tak to jde pořád dokola. Můžete nějak poradit? Děkuji, Monika. No, je třeba říci, že mentální anorexie je choroba, kterou nelze nijak zlehčovat. Vypadá to jako taková podivná
libůstka lidí, zejména se jedná o dívky s naprosto zdrcující převahou, kteří se rozhodli zhubnout, a to tedy naprosto nekriticky, nezdravě, a v důsledku toho je ohrožen jejich život a také u této nemoci je docela vysoká úmrtnost, větší než jak jsme zvyklí u některých jiných duševních poruch. Takže je to závažné onemocnění, které recidivuje. To je v jeho povaze. Čili to, že se ti nemocní jaksi vracejí do péče, je v povaze té nemoci. Tak jako se vracíme k zubaři se zubními kazy nebo ke kardiologovi prostě se zhoršováním stavu srdce, pokud jsme kardiaci, tak stejně tak tito nemocní se bohužel vracejí zpátky a ta udržovací terapie je obtížná. Samozřejmě je tam nutný velmi pečlivý dohled nad těmi nemocnými, protože oni se léčit nechtějí, chybí jim často motivace a oni podvádějí při vážení například, takže se musí vážit nazí, nahé, protože ty dívky jsou schopné si do kalhotek dát olověný závaží, aby to vypadalo, že dál nehubnou nebo že přibrali. Takže nebo se napít vody hodně a podobně, takže musí být hlídány a to často ty rodiny těžko zvládají a samozřejmě nelze jaksi doživotně hospitalizovat. Čili vždycky, když se to podaří, tak ten jejich stav se zlepší a může se stát, že opět dojde k recidivě. Jako touto nemocí se zabývá moje celoživotní spolužečka profesorka Hana Papežová na psychiatrické klinice a řada dalších odborníků, když se tím zabýval pan docent Faltus. A těch nemocných značně přibývá. Dneska je to nemoc, kde se dá hovořit o epidemii. Velkou roli hraje tedy nápodoba extrémně štíhlých manekýnek, kdy ty dívky se jim chtějí podobat a nejsou spokojeny se svojí postavou, ale to není jistě jediná příčina. Ale ta nemoc tady byla vždycky, že před 100 lety byla tak vzácná, že v německé učebnici psychiatrie, kde nejsou skoro žádné obrázky, tak je obrázek takto na smrt vyhublé dívky, nahé, aby si lékaři vůbec dovedli představit, že něco takového je možné. Zatímco dneska to všichni známe, protože to je masová záležitost. Tak mám tady další dotaz. Dobrý večer. Pane doktore, vystupujete teď častěji v různých médiích. Můžete nám říci, nám posluchačům Svobodného rádia, jak jste spokojen a ve Svobodném rádiu a zdali sem chodíte na povídání rád, píše posluchač Teo. No, já bych ani neřekl, že nějak častěji vystupuji, to je asi nahodilé, že mě někdo viděl v poslední době vícekrát. Víte, ten problém, ten rozdíl je obrovský. Já jsem jaksi kritizován svými přáteli, že vystupuji v televizi nebo v rozhlase, kde jsem byl předevčírem, jaksi poněkud plaše, ale ono je potřeba si uvědomit, že ty otázky v těchto médiích těmi redaktory jsou kladeny takovým způsobem, že mám odpovědět tak či onak velmi jasně a obě ty možnosti bývají těžko přijatelné. Takže se často vyjadřuji, že jaksi pokud bychom učinili toto, tak by se stalo toto a pokud bychom to neučinili, tak by se stalo něco jiného. Takže ta odpověď vypadá velmi rozpačitě, protože tam není prostor pro to ty věci víc vysvětlovat. Jo. Naproti tomu ve Svobodném rádiu, upřímně řečeno, jsem mile překvapen, že existují
lidé, není jich málo, kteří vydrží něco takového, jako je výklad politika, poslouchat delší dobu. Ale prostě v těch médiích, o kterých jsem hovořil, tam je tak málo prostoru na vyložení toho názoru. Oni chtějí jednoduchou odpověď na složité otázky, což se nedaří. A když to tady mám tu příležitost, ty otázky alespoň částečně v jejich složitosti rozebrat, tak aby bylo zřejmé, co je podstatné. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer, pánové. Zdravím vás srdečně. Všechno je to šaškárna. Západní společnost je nemocná. Nemyslíte si, že naše společnost, náš národ se vzpamatuje? Děkuji za odpověď. Ptá se Eva Svobodová. No, tak to je otázka naprosto zásadní. Úpadek je naprosto zřejmý a vidíme ho v celé řadě oblastí. To neznamená, že ve všech, že by současně nepokračoval technický pokrok, ale to, co je v úpadku, je stav společnosti, ale i stav jednotlivých lidí, protože se na mladé lidi ve školách nekladou tak vysoké nároky, jako to bylo dříve. Stěžují si na to všichni učitelé od mateřské školy, kde si stěžují, že děti tam dodávané neumějí vůbec nic, ani základní hygienické návyky, ani pomáhat při svém oblékání, a že mají malou slovní zásobu. A to jsou lidé, kteří to mohou třeba porovnávat po 30 letech praxe. Až po vysoké školy, kde si stěžují, že nemohou klást na ty studenty bez ohledu na to, že mají třeba vysokou inteligenci, ale prošli školou, která byla málo náročná, nenaučili se toho tam dost, a ta vysoká škola to potom nedožene. Přesto samozřejmě u nás existují elitní vysoké školy, kde lidé, kteří mají talent, tak dokáží tedy naplnit své uplatnění. Ale společnost v úpadku je, a jestli jsme za 5 minut 12 nebo 5 minut po 12, nakolik je možné tento vývoj zvrátit, to si netroufám říct, ale pokládám za svoji povinnost jaksi svými silami přispívat k tomu, aby ten proces bylo možno zvrátit. Jo, to se týká například toho, že je třeba oponovat iracionálním reformám, které nás poškozují jako společnost. Tak mám tady telefonát, tak venu telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím i pana doktora Davida. A já bych se chtěl zeptat, prosím vás, pane doktore Davide, jaký máte dojem s dnešními mamánky? Díky, nashledanou. Nashledanou. No, to je ta otázka, kterou jsem tady zmiňoval. To souvisí s životními podmínkami dnešních mladých lidí, které nemůžeme nazvat jako lehké. Oni jsou svým způsobem velmi náročné a je to jeden z důvodů, proč se mladí lidé jaksi vyhýbají tomu, aby stáli na svých nohách. Je to záležitost nejenom česká, je to záležitost celoevropská, kdy řada mladých lidí odcházejí od rodičů v dosti zralém věku nebo neodcházejí vůbec. A je to proto, že je obtížné za těch podmínek, které dnes jsou, při té nejistotě převzít odpovědnost za vlastní život a zakládat rodiny a podobně. A prostě je svým způsobem pohodlnější se nechat o sebe pečovat rodiče. No a pochopitelně, že
ten život, kde není zvolena jaksi samostatnost a podání se vlastní odpovědnosti, tak vede jaksi k nevývoji určitých dovedností a ti lidé mají takový specifický charakter. Takže jako ten problém tady je a je v celé Evropě. Pochopitelně o to obtížněji potom tito lidé mohou čelit příchozím z muslimských zemí, kde ti lidé jsou podrobováni velmi tvrdým podmínkám a jsou schopni jaksi přežívat za nepříznivých podmínek a chovat se tedy agresivně, prosazovat se bezohledně a podobně. Takže je potřeba si uvědomit, že to není jejich volba. Oni pocházejí z rodin, kde se museli prosadit mezi více sourozenci. To není to vysvětlení, to není omluva, to je prostě tak je. A kde oni, ten jejich život pro ně má menší cenu, to se lidé často neuvědomují, takže oni jsou snáze ochotní ho riskovat a jít prostě do konfliktů, které mohou dopadnout špatně, nebo se pouštět do akcí, které jsou riskantní. Tak další dotaz. Dobrý večer všem. Milan z Tědlicka. Pane Davide, skvělý výkon. A tak vám díky za velmi kvalitní info a hned jsem to roztočil na Facebooku. Tak se vás ptám. V případě, že SPD bude mít dostatečný mandát k rozhodování ve vládě, dá se z tohoto dluhu nějak odstoupit? No tak z dluhu v tomto případě odstoupit nebude možné, protože, jak říkám, ty prostředky budou již využity. Dost možná, že celkem neúčelně a dluhy zůstanou, čili spadnou prostě na tu vládu, která přijde. Samozřejmě, že lidé mají rádi vítěze a SPD se jako vítěz nemusí jevit prostě proto, že má koaliční potenciál velmi nízký, neboť je takzvaně protisystémová. Ale položme si otázku, jestli ten systém, který tady je, si zaslouží podpory a jestli tedy tady nemá být politická strana nebo politické hnutí, které se bude snažit ten systém změnit v celé řadě docela zásadních parametrů. A to je právě to, o co usiluje SPD a co není lehké. No a samozřejmě za těchto okolností není tak snadné počítat s tím, že by, jak říkával Zeman, ta strana vstoupila do Strakovky hlavním vchodem. Jo, protože musíme si uvědomit, že sociální demokracie sice se snažila korigovat celou řadu těch věcí, které tady nastaly na začátku 90. let, ale bylo to za situace, kdy všechna místa již byla obsazena a skoro všechno již bylo rozkradeno a nějaký zvrat v té situaci téměř nebyl možný. Ale to horší je to dnes, takže přesto si myslím, že má smysl podporovat tuto antisystémovou stranu, protože ona má své pozitivní východisko, i když se o tom samozřejmě málo hovoří. SPD má velmi propracovaný program, tím nechci říct, že je dokonalý, protože každý politický program musí být předmětem jaksi stálého zlepšování, tak jak se vyvíjí situace a poznání a tak jak do té strany přicházejí další odborníci, kteří jsou schopni ty návrhy korigovat. Tak jdeme dál.
Dobrý večer. Dočetl jsem se, že Itálie a Španělsko jsou země tak zadlužené, že vlivní bankéři skupiny G30, kteří budou poskytovat tyto půjčky Evropské unii, odmítli těmto zemím půjčky dát a požadovali, aby si půjčili všechny členské země a ručila tak za ty půjčky celá Evropská unie. Bez peněz pro Itálii a Španělsko by hrozil rozpad eurozóny a nebo dokonce i celé Evropské unie, a to přece nelze připustit. Tím, že ručí celá EU, dochází k dalšímu kroku na cestě k vytvoření evropského superstátu, pro jehož vznik stanovilo hnutí Diem 25, v němž působí naši Piráti, rok 2025. Nemůžeme být ručením za tuto půjčku vydírání v případě, že Itálie a spol. Nebudou splácet a my na to mít nebudeme například kvůli migrantům a nebudeme tady mít ty migranty. Děkuji, Jiří Rozehnal. Já myslím, že to, co jsme teď slyšeli, to, co jste četl, je jaksi docela dobrá analýza nebo dobrá analýza té situace, já to vidím velmi podobně, jenom nevím o té organizaci Diem 25, nebo jak to bylo řečeno. Naši Piráti jsou členy frakce Zelení v Evropském parlamentu a jsou tam z celé Evropy Piráti 3. Jedna pirátka za Německo a 3 piráti za Českou republiku. Takže síla tohoto hnutí je tedy v celoevropském kontextu poněkud problematická. Nicméně v České republice oni se vůbec nechovají jako strana levicová. Jsou to takový, řekněme, velmi podivní liberálové, hodně jaksi ideologicky podjatí s ohledem na ty návrhy, které často slyšíme v oblasti životního prostředí a které často postrádají jaksi reálný smysl nebo přinejmenším vzbuzují pochybnosti. Takže jak je to se zelenými, to teda nevím, ale jinak ta analýza, kterou jsme slyšeli, nebo ten popis situace, myslím, byl hodně výstižný. Tak ono, vidíte, já si pamatuju, jak před parlamentními volbami Piráti halasně křičeli, že oni by vycházeli, protože jsou zelení, takže by vycházeli vstříc obyvatelům tím, že by jim umožňovali jízdu MHD a že by měla být lepší než jízda vlastními dopravními prostředky. No a podívejme se, teď Piráti jsou u moci v Praze a už mají zdražovat, a to velmi výrazně, MHD, tedy stupenky nebo lístky na tu hromadnou dopravu. Významně zvedli ceny za byty, myslím, a za domy, tedy daně a z nemovitostí a z bytu a takhle. Takže co na to říkáte, pane doktore, že ty Piráti něco jiného tvrdili a něco jiného dělají? No, asi myslím, že Piráti jsou na zeleno natřená TOP 09, jo? Čili to je taková strana, podle jejich hlasování mají nejblíže tedy k TOP 09, tedy k takové jaksi podivné liberální pravici. Jo. Tak, něčím takovým oni jsou. Jaksi z hlediska obecného hodnocení jsou pokládáni za levičáky, ale například v těch opatřeních, která jste zmiňoval, nic levicového nespatřuji. Není. A k tomu se týká další dotaz. Dobrý večer, pánové. Jak by pan doktor David charakterizoval vývoj v ČSSD od doby, kdy byl jejím významným členem, až po současnost z ideového i personálního hlediska? Děkuji vám za odpověď, píše Jirka z Ostravy Poruby. No tak asi na to tak úplně netroufám. Já jsem nikdy nebyl významným členem
sociální demokracie v tom smyslu, že bych tam měl nějakou významnou funkci. Je pravda, že jsem byl opakovaně předsedou obvodní organizace a že jsem byl dlouhá léta členem ústředního výboru. No ale těch členů tam bylo asi 160 a jaksi ke konci mého působení v sociální demokracii už se tam jenom zvedaly ruce, protože vše bylo již předem schváleno a diskuse byla zbytečná, protože se na ní nebral zřetel. A tímto konstatováním myslím, že jsem docela vystihl, kam ten vývoj dospěl, protože když jsem vstupoval do sociální demokracie, tak tam probíhaly programové diskuse o tom, jak má tedy politika vypadat. Zatímco, když jsem z ČSSD odcházel, protože jsem už s ní nechtěl být spojován, tak se tam diskutovalo jenom o tom, koho je třeba podpořit do jaké funkce a nějaké programové otázky se vůbec nebraly vážně a řešily se tam pouze věci, řekněme, personální a bezprostředního účelu. Takže kdyby tam přišel nějaký návštěvník na to jednání, tak by vůbec nepoznal, jaké orientace ta politická strana je, jestli je teda středová, pravicová, levicová, protože se tam o věcných otázkách vůbec nemluvilo. Pane doktore, jak byste hodnotil předsedy, které jste zažil a které tam jsou dneska? Mám tam na mysli od pana současného prezidenta Zemana, protože předtím sociální demokracie byla v podstatě úplně nevýznamnou stranou do jeho nástupu. Přes pana Paroubka, Sobotku a teď Hamáčka. Jak byste vy, jak to tam vidíte, jak byste hodnotil ten posun? No já bych zašel ještě dál do dob, které nepamatuji. Podíval bych se na ty obrazy, které jsou vyvěšeny v Lidovém domě od Boleslava Pecky přes celou řadu dalších politiků sociální demokracie, předsedů sociální demokracie, kteří ještě usilovali o nějaké věcné zlepšení situace, o, řekněme, zlepšení podmínek dolních 10 milionů, jak říká Miloš Zeman. A u těch posledních jmenovaných předsedů žádnou takovou snahu nelze rozpoznat ani při nejlepší snaze. Nehledě teda na velmi podivné osobnosti, když to řeknu hodně jemně, jako byl pan Špidla. Pan inženýr Paroubek je jistě velmi, velmi schopný člověk, který všem, kterému je překážkou jaksi jeho obliba vlastní osobnosti, která přesahuje standard. A jinak ovšem se tyčil nad ty, kteří přicházeli před ním a po něm. Ovšem on v tom Lidovém domě byl v postavení jakéhosi výsadku na nepřátelském území, jo, takže pro něj bylo velmi obtížné tam cokoliv měnit, protože tam jaksi neměl spojence a velmi těžko je nalézal. Takže ten vývoj prostě probíhal tím způsobem, že od strany, která vzbuzovala naděje a v míře tomu odpovídající získávala podporu veřejnosti až ke straně, jejíž politická orientace je těžko rozpoznatelná a tudíž je obtížné
si oblíbit, protože není úplně jasné, co vlastně chce. Takže já mám pocit v poslední době, že se vychází z předpokladu, že každý den je dobrý pro ty funkcionáře, ale to je bohužel i situace politických stran, jako je TOP 09 nebo komunistická strana. Ano. Takže už tam jaksi se nepředpokládá nějaký další vývoj a nepřicházejí tam nové myšlenky a zajímavé osobnosti, které by mohly někoho oslovit. Máme tady další telefonát. Dobrý večer, už můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapaje, dobrý večer, pane doktore Davide. Já bych Václav z Plzně a já bych jenom tak nějak si chtěl říct, že méně pak je proti srsti, když dnešní tisk, televize a já nevím, prostě média zveřejňují nějaký takový zprávy, že SPD vlastně má 4% nebo je pod minimem že volitelnosti. Já si myslím, že je to absolutní kravina. To mi fakt štve. To mi fakt štve, že tohle to se může stát tady, v této společnosti. Tak jo, díky za otázku. Ano. No tak samozřejmě, že všechny politické strany si nechávají dělat vlastní průzkumy, protože potřebují vědět, jak na tom reálně jsou a nespoléhají se na průzkumy agentur, na které se spolehnout nelze, protože samozřejmě mají velikou moc tím, že ovlivňují veřejnost těmi údajně zjištěnými výsledky, od kterých se pak volební výsledky dost liší. Takže to je pravda a ty výsledky, které získává SPD od agentury, od které si nechává dělat průzkum veřejného mínění, tak jsou pro SPD příznivější a to není proto, aby SPD ji dále platila za její práci, ale prostě proto, že když jsou to výsledky tajné a SPD za ně platí, tak samozřejmě taky očekává, že to budou výsledky korektní. Takže ty o 4% snad nemluví ani žádná oficiální statistika, ty nejmenší odhady jsou někde kolem 6%, pokud vím, ale jak si ten reálný dosažitelný zisk rozhodně nebude menší, než byl v minulých volbách, podle těch výsledků, které má k dispozici SPD. Ano, je to tak, já bych řekl podle reakcí na vystupování SPD, takže naopak, získává a dokonce jsem na mainstreamu, pane doktore, četl a teďka nevím, jestli to bylo na iDnesu nebo na novinkách, že všechny strany ztrácejí, včetně ANO, preferenční body, výjima SPD, která trvale posiluje. Tak jsem si říkal, to snad nebyl pán Bůh doma, když to napsal v mainstreamu. No to mě nějak uniklo, tato zpráva, ale setkal jsem se se zprávou, že SPD má největší nárůst členské základny, což odpovídá skutečnosti. Ano, to taky. Tak máme tady další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové. Automagazíny přinesly minulý týden informaci o dotacích a úlevách, které zavádí v Německu absurditu, kdy lze pořídit elektromobil vlastně za nulové náklady na úkor daňových poplatníků. Domnívám se, že astronomické dluhy, za které bude i Česká republika ručit, půjdou právě na takové nesmyslné hovadiny. Greta Thunberg,
Teď dostala v Portugalsku cenu za lidskost 1 milion eur. Další příklad jistě z mnoha, jak se vše rozhází. Všechny ty peníze. Souhlasíte? Ptá se Jirka z Pardubic. No, souhlasím s tím hodnocením. Samozřejmě nevím, jestli ta východiska jsou přesná. Já nemám takovou zprávu, že by se elektromobily rozdávaly zadarmo a že by to někdo tedy jaksi 100% finančně podporoval. A jestli tomu tak je, tak to určitě není správné. No takhle, ono tam to bylo psané tak, že tam budou na to tak veliké dotace. Ano, dotace stát získává jenom z peněz daňových poplatníků. Stát nevydělává jinak peníze než z daňových poplatníků. A státu vládnou firmy, takže je pochopitelné, že ty firmy, které vládnou státu, tak z ní to také dokáží vyždímat peníze. Takže ty automobilky, které se teď dostaly do kritické situace v důsledku poklesu zájmu a nákup nových automobilů, tak určitě mají své lidi jaksi blízké vedení státu a dokáží jaksi otevřít tu dlaň, která nabízí pomoc. Asi tak bych to stručně charakterizoval. Tak tomu je všude v dnešní době. Těch takzvaných vyspělých zemích. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Jsem já, opět Václav. Ale musím říct, že prostě jak může někdo něco podporovat, jako to je prostě nesmysl. Nemůžete podporovat někoho. Každý si musí svoje vysloužit sám. Díky, nashledanou. Nashledanou. Takže to je v podstatě to, co jsme se tady o tom bavili, takže já vemu další SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Musím poděkovat za krásný pořad, jako vše, co pan doktor David zveřejňuje. A mám dotaz. Pane doktore, myslíte si, že Řecko se ubrání té invazi Turků, co se týče plynu a ropy, kterou chtějí Turci na jeho ostrovech krást? Ptá se posluchač Martin. No tak s kradením už se začalo. Nejenom, že se dělali jaksi pokusné vrty, ale už dochází i k těžbě. A jak jsme si všimli, tak západní státy, které by měly Řecko jako jednu z členských zemí hájit před nečlenskou zemí, tak vůbec nečiní, naopak jsou vstřícní vůči Turecku. Takže dokonce vysoký představitel pro zahraniční politiku, jestli jsem správně pojmenoval jeho funkci, pan Borrell ze Španělska, tak nabízí dohodu s Tureckem, že by mu byla předána část ložisek plynu na v podstatě na území Řecka nebo v jeho výsostných vodách, že by se tedy Řecko mělo o toto bohatství tedy v uvozovkách rozdělit s Tureckem. A francouzský člen naší frakce Identita a demokracie v Evropském parlamentu mě udělal radost, protože on byl přítomen v Bruselu, já jsem tam nebyl a jenom ti, kteří jsou tam osobně přítomní, tak mohou mluvit. A řekl, že mu pan Borrell stále více připomíná Chamberlaina Daladiera. Takže to si myslím, že je výstižné, protože přesně tak se chovají západní země k Řecku, tak jako se kdysi chovali k Československu před jeho napadením Hitlerem. Tak máme tady poslední telefonát dnešního pořadu. Dobrý večer, můžete hovořit.
Dobrý večer, tady Tomáš z Olomouce. Já bych chtěl panu doktorovi taky poděkovat, jak jeden z posluchačů, ohledně těch příspěvků na Facebooku. Je to fantastický, ať v tom vytrvá. A na základě toho chci se zeptat, jestli nemá strach z toho, že Facebook bude nějakým způsobem omezen, protože mám pocit, že SPD se na něm dost jakoby spojuje. Hodně těch příspěvků je tam, který prostě v médiích nenajdete, ani v televizi, ani v rádiu, ani v tisku. Tak jestli nemá strach o to, že bude omezen tady ty sociální sítě u nás. Díky. Děkujeme. Naschle. No, ta otázka mě trochu vádí do rozpaku, protože samozřejmě, že to omezení může nastat, je to reálná možnost, ale o strachu bych nemluvil, jako že bych trpěl nějakou úzkostí z této konkrétní situace, tam může nastat. Samozřejmě stejně ohroženi jsou další členové a funkcionáři našeho politického hnutí, ale strach mít nemůžeme, jako že bychom se nechali zastrašit a přestali něco činit v obavě, že vůči nám bude nějaká represe v této formě. To si myslím, že nepřichází v úvahu, čili my v tom musíme jaksi vytrvat a nesmíme se nechat zastrašit. No, nevím, co bych k tomu dál dodal, protože to je jediná možnost, jak postupovat. Kdybychom se dali na ústup, tak jsme vlastně prohráli už kontumačně. Takže to byla nyní, přátelé, pana doktora Davida, protože máme po 9. hodině. Pane doktore, já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas. Já se zase ozvu, abychom si popovídali o dalších událostech. A stejně jako naši posluchači, já vám přeju při té vaší nelehké práci hodně sil a hlavně duševních sil, protože jak tam vidím, když se dívám na ty záznamy z toho Evropského parlamentu, tak tam je potřeba opravdu, aby člověk byl velice, velice silný duševně a vydržel to. Takže díky moc. Já taky děkuji a můžu si dovolit ještě drobnou poznámku? To jistě, ano. Já bych tomu poznamenal, že moje situace je opravdu záviděníhodná, protože já si říkám, co pokládám za správné, co chci. A oni mě za to ještě musí platit a platí mě tolik, že se snažím, aby ta moje práce jaksi odpovídala té odměně. Takže děkuji za příležitost promluvit k veřejnosti prostřednictvím Svobodného rádia a přeji dobrý zbytek večera. Děkuji. My vám taky přejeme dobrý zbytek večera a potom dobrou noc. A jak říkám, já se zase zhruba za 3 neděle ozvu. A domluvíme se, ano? Ano. Takže dobrou noc. Dobrou noc. Vážení přátelé, tak to bylo pro dnešek všechno. Jenom upozornění na zítřek. Zítra od 19 hodin tady bude předseda Dělnické strany sociální spravedlnosti ve studiu pan Tomáš Vandas a budeme se bavit také o té Evropě a jeho pohledu na to, co se děje. Takže to by bylo ode mě ze studia Beta všechno. Já vám přeji příjemné další poslouchání. Teď předám vysílání dalšímu studiu a potom už vám přeji dobrou noc. Mám sen o louce rozkvetlé, bosou nohou stál na půdě předků svých, sluncem obzor rudě zalitý, paprsek hřál v mých šlépějích. Ta zem tolikrát pleněná, kde střelný prach už vítr sval, s pokorou vnímám tento dar.
mou rodnou zem, můj rodný kraj. Ze sna se zvolna probouzím a nitro mé v úzkostech mám. Konšele v hádkách nacházím, šašek a král jen v